Takže co bys nám o sobě řekl, Filipe? No, takže mám rád palačinky. Jaký palačinky? No, tvarohový s borůvkama. Oblíbený programovací jazyk. No tak poslední dobou Dart, ale... Co se ti nejvíc líbilo na Google I.O.? No, hodně se mi líbil Glass. Jaký myslíš, že bude tvůj oblíbený gadget za 10 let? No, bude to takový polymorfní, bude se to dát složit jako papír a nebude to na mě svítit. Takže přátelé, jestli nechcete, aby ten čtvrteční Hangout on Air dopadl nějak takhle, tak musíte mít nějaké otázky. A pamatujte, že kromě mě bude přítomná taky Eliška Houtníková a Dan Franz a nejméně ještě jeden člověk. Takže ve čtvrtek v 6 odpoledne.